Okay, let's start with a word of prayer. Takže začneme modlitbou. Amen. Amen. So it's good to be back with you all. Je dobrý být zpátky s vámi všemi. It's been a while. Už to byla chvíle, co jsme se neviděli. I apologize for that. Omlouvám se za to. But we're back on now. Ale jsme zpět teď. As a reminder, Jako připomínka, these are group studies for the Czech-Slovak group. toto jsou skupinové studie pro československou skupinu, nebo českou a slovenskou. We're trying to answer questions which come up. Snažíme se zodpovědět otázky, které přichází. And we're allowing the German brethren, A povolujeme německým členům, aby se k nám připojili a zapojili. And they can listen to German on their channel. A oni mohou poslouchat němčinu na jejich kanále. But we're not addressing any comments or questions from the German-speaking group. Ale my se nezabýváme žádnými otázkami nebo komentářemi od té německé skupiny. For that, we will have time in the study with the German group. A proto my budeme mít čas na toto s tou německou skupinou. So, Monica sent me again a list of questions. Takže Monika mi opět poslala seznam otázek. I don't know where to start, so we will hopefully cover a few today. Nevím, kde začít, ale doufejme, že zvládneme pokrýt několik z nich dnes. This is interactive, so if someone from Slovakia or Czech Republic has questions, please send feedback. Tady můžete se zapojovat v této skupině, takže pokud máte nějaké otázky, tak prosím se ptejte. Okay, the first thing I want to deal with is tithe. Takže první věc, kterou se chci zabývat, jsou desátky. There are two questions about tithe I'm seeing on my list. Jsou tu dvě otázky ohledně desátek, které vidím na svém seznamu. I'm posting them in the chat, so for Dávám je do komentářů. So the first question about tithe is. Takže první otázka ohledně desátek je. When we go to visit Seventh-day Adventist churches, když jdeme navštívit církev adventistů 7. dne, should we give offerings for the church maintenance? Měli bychom dát, jak se to říká v češtině, peníze, offerings, Tome. Basically, should we give offerings to the church, so for pay for the rent or the energy? That's how I understand it. Jestli bychom měli dát peníze třeba jako na energii, na nájem, pardon. Tak. Did I understand the question correct? I don't know whose question was. Měli jste té otázce, rozuměla jsem té otázce správně? Nevím, kdo dal tu otázku. If not, please speak up. Jestli ne, tak prosím promluvte. So the second question about tithe. Takže druhá otázka ohledně desátek is where should we essentially send the tithe to? Kam bychom měli vlastně poslat desátky? Should it be locally invested, in this case Czech Republic or Slovakia? Mělo by to být lokálně investováno, v tomto případě do Česka anebo do Slovenska? Or should we split half of it and send abroad to other ministries? A nebo bychom to měli rozpůlit a poslat polovinu do dalších služebnictv. So we're not going to do a study on tithe and why we should give tithe.
Takže my Yeah. nebudeme dělat studium o desátkách, proč bychom je měli dávat. Doufám, že to je jasné. I hope that's clear to everyone that we're supposed to give tithes. Doufám, že to je jasné všem, že máme dávat desátky. I want to deal first with the first question. Chtěla bych se první zabývat tou první otázkou. And for this, let's go to Malachi, I think it is. A proto to pojďme do Malakáje. Just have to find Malachiáše. And we're in Malachi 3, and I'm not sure if in the different translations it might be a different verse. Takže je to Malachiáš 3, nejsem si jistá, možná v jiném překladu to bude jiný verš. We read verse 7 and onward. I read first in English and then you can read it in Czech. Aha, budeme číst od verše 7 a první tam mi na to přečte, pak já to přečtu pro vás. Even from the days of your fathers, ye are gone away from my ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. Be ye said, wherein shall we return? Už za dnů svých otců jste se odchýlili od mých nařízení a nedbali jste na ně. Navraťte se ke mně a já se navrátím k vám. Pravý Hospodin zástupů. Ptáte se, jak se mám vrátit? Will a man rob God? Yet ye have robbed me, but ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Smí člověk okrádat Boha? Vy mě okrádáte. Ptáte se, jak tě okrádáme? Na desátcích a na obětech pozdvihování. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Jste stižení kletbou proto, že mě okrádáte, celý ten pro národ. Bring all ye the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out the blessings, that there shall not be room enough to receive it. Marka, can you hear me? Have we lost Matka? Magdi, jsi tu? I don't know, something happened. I think we lost Magda. Yeah, seems Okay, like. Sorry, I'm back. Okay, you're back. That's good. I don't know what happened. Okay, that was verse 10, right? It was verse 10, yes, please. Yeah, I'm sorry. Přinášejte do mých skladů úplné desátky. Až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste, pravý Hospodin zástupů. Neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevyleji na vás požehnání a bude po nedostatku. Okay, so we have a problem here in Malachi. Takže my tady máme problém. And it's that people don't give tithe. A je to, že lidé nedávají desátky. And there's a call to give tithe again. A je tu volání k tomu, aby dávali desátky znova. And where does this tithe, where should it go to? A kam by ty desátky měly jít? It's supposed to go to the storehouse of God. Mělo by to jít do domu Božího. And this is what I want to talk now about, the storehouse of God. A toto je to, o čem chci mluvit, o tom domu Boží, domě Božím. So let's look at the early Christian church. Takže pojďme se podívat na ranní křesťanskou církev.
was God's church till the birth of Christ? Can you repeat it? Sorry. Who was God's church till the birth of Christ? Kdo byla Boží církev od narození Krista? So we're looking at the reform line of Christ now. Díváme se na reformní linii Krista teď. And it's been a while, I hope I remember. Už to byla doba, doufám, že si pamatujeme. So we have the birth, Takže máme narození, we have the baptism, máme křest, ministry of John, služebnictví Jana. who can help me? Kdo mi může pomoci? Anyone who knows that reform line? Někdo, kdo zná tuto reformní linii? První očištění chrámu. First temple cleansing. We're looking at the reform lines under the midnight cry message. Díváme se na tu reformní linii pod půlnočním voláním. So when we have the big reform line, Takže remember we have 3 groups also in ancient Israel. Takže máme tu velkou reformní linii a máme 3 skupiny starověkého Izraele. We have the disciples. Máme ty učedníky. Which would be the priest. Can you repeat it? Sorry, I think I don't have a very good internet connection. I try to speak slower, so maybe it's stretching. Can I just try to change the connection, internet connection? Give me 1 second, please. Okay, then we pause. Okay. Am I back? I hear you. Do you hear me? Can you hear me? Yes, I can hear you now. Okay. Thank you. Okay, so we have 3 groups in ancient Israel. Takže máme 3 skupiny ve starověkém Izraeli. The disciples, which represent the priests. Ty učedníci, kteří reprezentují kněží. The first call to God's people. První volání Božímu lidu. Then you have a second call to God's people. A pak to je druhé volání k tomu Božímu lidu. Which is at Pentecost, Israel is being called. Což jsou letnice Izraele, jsou voláni. That represents the Levites. A oni reprezentují levité. And then we have the Gentiles, which represent the Nethinims. A pak máme pohané, které reprezentují Nethinejce. So the study of ancient Israel was done in detail at the school in Portugal 2020. Takže to studium starověkého Izraele bylo uděláno v Portugalsku 2020. So, and then we have these 3 fractals, but we also have the big line, the line of John, we could call it. Takže máme tyto 3 fraktály a máme velkou linii, můžeme to nazvat linie Jana. Because John represents the 144,000 in ancient Israel. Protože Jan reprezentuje 144 000 ve starověkém Izraeli. And with John, I mean John the Revelator. A s Janem tak myslím Jana ze zjevení. So we have the birth, the baptism. Máme křest, máme narození, křest. Then we have the cross. Pak máme kříž. Then we have Pentecost. Pak máme letnice. What happens next? Co se stane potom? Then we have 34 AD. Pak máme 34 v našem letopočtu. Which is the stoning of Stephen. Což je ukamenování Štěpána. We're just going to complete the line now. Then we have 70 AD, the destruction of Jerusalem. Pak máme 70 v našem letopočtu a je to zničení Jeruzaléma. And then we have Patmos.
A pak máme Patmos, where Christ comes back to John. kde Kristus se navrátí zpátky k Janovi. I'll just put the waymarks in so we have a point of reference. I'll put that in blue. Takže udělám sem ty milníky, abychom měli bod reference, udělám to modrou barvou. So we have time of the end. Máme čas 9/11. konce. Then we have the Sunday law, 9.11, pak nedělní zákon, the close of probation, uzavření milosti and the second advent. a druhý příchod. The cross and Pentecost, Kříž a letnice, early rain. tak to je ranní déšť. For ancient Israel in the big line. Pro starověký Izrael na té velké linii. So go please back to the studies and maybe whiteboard pictures or your notes and review these lines. Takže běžte zpět do vašich studií, podívejte se na ty linie, podívejte se na vaše poznámky, běžte skrze tyto linie znova. So we're talking about Malachi 3. Takže mluvíme o Malachiáši 3. And I'm not focused on the problem of that we're not giving tithe or that we're giving tithe. Není to zaměření na to, zda dáváme desátky nebo ne, my dáváme desátky. What I'm focusing on is the storehouse. Ale já se zaměřuji na ten sklad boží, dům boží. Because our problem is not giving tithe. Our problem is which one is the storehouse of God. Náš problém není o tom, zda dáváme desátky, ale jaký dům je dům boží. And in this question, we have help. A v této otázce, kterou jsme dostali, And we find our help in reform lines of ancient histories. a my jsme našli odpověď na linii starověkého Izraele. In the line of the early church. Na linii brzké církve. The Christians had the same problem as we have today. Křesťané měli stejný problém, jaký máme dnes my. Who was the church up till the time of the end? Kdo vlastní církev do času konce? There was an established organization. Tam nebyla zajištěná organizace. The organization around the temple. Organizace ohledně chrámu. The priests, the Levites, Ty kněží, ty levité, who were serving at the temple. kteří sloužili v tom chrámu. A unique tribe just set apart for that specific work. A určitý kmen se dal stranou, aby udělal tuto specifickou práci. And God set up in ancient Israel that they were supposed to be supported by tithe and offerings. A Bůh nastavil can you repeat it, sorry? God in ancient times God ve starověkém Izraeli had set up a comprehensive system nastavil určitý systém, to support this temple service. aby podpořil tady tu chrámovou službu. This is the temple, or the system was where all the tithe and the offerings would go to from the people. Toto byl chrám, kam všichni tyto desátky dali jdou těm lidem. And this is all fine and good till the time of the end. A toto je všechno v pořádku do času konce. Because now we have a problem. Protože teď my máme problém. John rises up Jan povstává and he comes with a message. a on přichází s poselstvím. And what is his message? A jaké je jeho poselství? His message is the axe is already on the root of the tree. To poselství je, že ta sekera už je na kořeni toho stromu. If you do not repent, you will be cut down. Pokud nebudete pokat, tak vy budete useknuti. So now I'm asking,
Takže teď já se ptám, Was ancient Israel cut down? co starověký Izrael uřízl? Was the tree cut down? Co je to uříznutí toho stromu? Yes, it was. Ano, bylo to tak. That's why we drew the entire reform line on here. A to je, proč jsme namalovali celou tu reformní linii tady. 70 AD is when Jerusalem is being destroyed. V 70. našem letopočtu, tak to je, kdy Jeruzalém byl zničen. So the reform line here, we Takže can You can go? we can look at this reform line Takže my se můžeme podívat na tuto reformní linii from the perspective how God is divorcing ancient Israel. z té perspektivy, jak Bůh je Divorcing. jak Bůh se rozvádí s tou církví, se starověkým Izraelem. We see that leadership is bypassed at the birth. My vidíme, že vedení prochází s tím narozením. They don't see the sign. Oni nevidí to znamení. What happens at the cross? Co se stalo u kříže? What happens at the cross in the temple? Co se stalo u toho kříže v tom chrámu? Who knows? Kdo to ví? Roztrhla se opona. The curtain was torn. Perfect. The curtain is torn. Perfektní. Ta opona se roztrhla. Why was the curtain torn? A proč se roztrhla? Because it was a symbol Protože to byl symbol that the temple is no longer needed. a ten chrám už není dále třeba. Why is the temple no longer needed? Proč už to není dále třeba? Because God has set up a new system. Protože Bůh nastavil nový systém. As Paul says it in Hebrew, he has set up a new priesthood. Jak Pavel říká v Židům, že on nastavil nový kněžní řád. With a new priesthood comes a new law. S těmi novými kněžími přichází nový zákon. And we continue and we see how the church doesn't have the temple church has no message anymore. A my pokračujeme a vidíme, že ten starý chrám už nemá žádné poselství více. 34 AD with the stoning of Stephen. 34 v našem letopočtu s tím ukamenováním Štěpána. They have fully separated themselves from God. Oni se plně rozdělili od Boha. Now the message does not anymore go to his people, Israel. Now it goes to the world, the Gentiles. Teď už to poselství dál nejde k jeho lidu v Izraeli, ale už jde teďka k pohanům. Here, ancient Israel has fully rejected God. Tady starověký Izrael plně odmítl Boha. And is persecuting those who follow him. A oni pronásledují ti, kteří ho následují. So I know that I'm not saying anything new. Takže já vím, že já neříkám nic nového. But sometimes we need to remind ourselves. Ale někdy si to musíme připomenout. This story is how God is bypassing the established church structure. Tento příběh je o tom, jak Bůh obchází, jak přechází tu zajištěnou starou strukturu. And is establishing a new church. A teďka nastavuje novou církev. So now my question is, teď moje otázka je, where are we on that line? Kde jsme my na té linii? Where would you mark us? Kde byste nás zaznačili? So I'll take a green spot. Where Takže are beru zelenou a řekněte mi, kde jste. Mezi křížem a letnicami. In between cross and Pentecost? That's really close.
Je to docela blízko. I suggest we are Těsně here. před. Navrhla bych tady. The cross is behind us. Ten kříž je za námi, So as a help, let's put the dates from our reform line in. takže aby nám to pomohlo, pojďme si tam dát datumy z naší reformní linie. So obviously this is very clear. Takže samozřejmě tady to je velice jasné. This is still future. Toto je stále budoucnost. This is also clear. This is the past. Toto je také jasné, toto je minulost. 1989, 9/11. 1989, 9/11. What year was the cross? Jaký rok byl ten kříž? 19. 2000. And Pentecost, we're expecting this year. From Ale this nic forward. my očekáváme tento rok. So we have the lines now. We know where we are. Takže máme ty linie a víme, kde jsme. Now I'm asking you the question. Teď já se chci zeptat na tu otázku. Let me back up. One more thought. Ještě přidám jednu myšlenku. Before I said this reform line can be looked at from the perspective that God is divorcing his church, the ancient church. Můžeme se na tuto linii podívat z té perspektivy, kde Bůh vlastně se rozvádí s tou starou církví. It's the fall of ancient Israel. Je to pád starověkého Izraele. What do we know about our reform line? Co my víme o naší reformní linii? What happens to the church in our reform line? Co se děje té církvi v naší reformní linii? So I remind us of Acts 27. Takže já jsem nám připomněla Skutky 27. What happens with the ship at the Sunday law? Co se stalo s tou lodí v nedělním zákoně? What happens with the institution of the SDA church? Co se děje s tou institucí adventistů 7. dne? Shipwreck. Ztroskotání. So we see parallels here for ancient and modern Israel. Takže my tu vidíme paralely pro starověký a moderní Izrael. We see how an established church organization fails. My vidíme, jak starověká ta organizace neuspěla. Fails in being in its duty to be God's people. Neuspěla v tom, kde museli být božím lidem. And now I'm asking you, A já se vás teď ptám, at this point in time, v této pointě toho času, where do you think did the Christians give their tithe and their offerings? kam si myslíte, že křesťané budou dávat svoje desátky a svoje dary? Pochopitelně do nové církve. Of course, into the new church. It was the new church, Ephesus. Byla to ta nová církev, Efezus. Once it was obvious and the curtain was ripped. Jakmile to bylo jasné a ta opona se roztrhla, and remember, here they are starting to understand their mission because Christ is teaching them one more time in the upper room. a pamatujte si, že tady v tomto čase oni začínají rozumět, že Bůh je učí ještě jednou v té horní místnosti. They understand what's their mission. Oni porozuměli tomu, co je ta mise, They understand why Christ had to die. porozuměli tomu, proč Kristus musel umřít. They should have understand that the temple is of no use anymore. A oni měli porozumět tomu, že ten chrám už se dále nepoužívá. Where do they give their tithe and their offerings? Kam oni budou dávat své desátky a dary? Do you really think that they would have given their offerings to the temple Myslíte si opravdu, že by dávali své dary do toho chrámu, to have the walls repaired and painted? který má vlastně ty zdi opravené a namalované? A building which was of no use anymore.
Budova, která už se dále nepoužívala. The same rules for back then as for us today. Stejná pravidla z toho času jsou stejná pravidla pro nás dnes. Why would we Sorry, can I just make one correction on the translation? Aha. Len ohľadne toho, že darí na budovu, na to, aby sa opravovali trhliny v múre, aby sa vymalovalo, lebo že tá budova už není na úžitok a že či by sme vlastne, keby sme boli v tej dobe, dávali peniaze na to, aby sa tá budova opravovala. Tak. Thank you. So why would we give today our money Takže proč bychom dnes dávali naše peníze to an instituci which will is on its way to be shipwrecked, která by byla na své cestě jako ztroskotaná, where the curtain has been ripped already since 2 years, kde ta opona už se roztrhla, už byla roztržená 2 roky, the leadership was bypassed, to vedení bylo jakoby obejito and God has set up a new storehouse. a Bůh nastavil nový sklad, nový dům. I don't think if I have to say much more than that. Nemyslím si, že musím říkat více než toto. Where we give our tithe and offerings, Kam my dáváme naše dary a desátky, I think shows to some extent how we understand the lines. myslím, že nám to ukazuje do nějaké míry, jak my potřebujeme ty linie. Do we understand that God has a new church, Rozumíme tomu, že Bůh má novou církev, which he already has created and established, kterou on už vytvořil a zajistil, and it's soon about to be public. a brzo už bude veřejná. So we will face the same struggles as did the disciples back then. Takže my budeme čelit stejným problémům jako ty učedníci zpět tam. The disciples went back to Israel. Why? Učedníci šli zpět k Izraeli. Proč? Did they try to save the nation before its downfall? Snažili se zachránit ten národ předtím, než padl? I would suggest no. Já bych navrhla, že to tak není. But what they were trying Ale co se snažili, was to save as many people as possible, bylo zachránit tolika lidí, kolik jenom mohli. as many souls as possible. A kolika duší, kolik jenom mohli. And it's being said that no Christian died in the destruction of Jerusalem. A bylo řečeno, že ne křesťané umřou v tom zničení Jeruzaléma. So what is our job today? Takže jaká je naše práce dnes? We cannot save the SDA church as an organization anymore. My nemůžeme zachránit církev adventistů 7. dne jako organizaci. Už nemůžeme to udělat. It's too late. Je příliš pozdě. The ship is already broken and it's only held by ropes. Ta loď už je dávno rozbitá, už se drží jenom těmi lany. Shipwreck will come. To ztroskotání to přijde. And it's coming sooner than later. Přichází to dříve, než později. Our job will be Naše práce bude companion onward to try to save as many souls as possible from the Laodicean mindset. od Pany a dále zachránit co nejvíce duší před tím laodicejským myšlením. And if we are really convicted of how and high duty we have, A pokud jsme opravdu přesvědčeni tím, jaké povinnosti máme, we should reconsider where we send our money to. tak bychom měli brát znova v potaz to, kam my posíláme naše peníze. Are we supporting an organization which is dead? Podporujeme organizaci, která už je mrtvá, Or are we supporting God's living church? anebo podporujeme Boží žijící církev. I hope that
it gives an answer to question number 1 about tithe. Doufám, že tady to dává odpověď na otázku 1 ohledně těch desátek. The second question, should money be given to the local membership or to the organization abroad? A další otázka je, zda máme dávat ty desátky lokálně, anebo ty organizaci v zahraničí. I'm not aware of the financial situation in Czech Republic and Slovakia in its details. Nejsem si jistá, nevím, jak funguje, jaká je situace finanční v Česku a na Slovensku. But most places of this movement around the world struggle with financing itself. Ale na většině místech v této organizaci tak spousty lidí má problémy finanční podporovat tu organizaci samo o sobě. And the reason therefore can be several. A důvody mohou být různé. But I think I don't want to speak about why there's a financial problem in the movement. Nechci mluvit o tom, proč je tu finanční problém hnutí. But when it comes to giving tithe locally or to the worldwide organization, ale když přicházíme k otázce, zda dávat peníze lokálně nebo té organizaci, it seems to be there is no more sound. Can you hear me in English? Can zdá se, že už German? slyšíte všichni? Can we get some feedback in the chat? Yeah. Můžeme. Okay. So my emphasis would be about tithe. Takže moje odpověď ohledně desátek by byla, that we should give our tithe to our local ministries first. Že my bychom měli dávat naše desátky našemu lokálnímu služebnictví jako první. If there is an abundance and an overflow, pokud tu máme, nejsem si jistá, I'm not sure, one second. So if there's keď máme nadbytok, keď nám vlastne zvyšuje, že máme nadbytok. OK, děkuju. Then the local ministry can speak with the organization and say, is someone else in need of tithe? OK, takže pokud máme ten nadbytek, tak pak ten lokální člověk v tom služebnictví může mluvit s někým dalším, jestli je tam potřeba dát ty desátky. So my suggestion is first local and then abroad. Takže můj návrh je první lokálně a potom do zahraničí. It doesn't make sense to give tithe abroad and your local ministry is struggling to survive. Nedává smysl dávat peníze do zahraničí, když vaše lokální služebnictví má problémy přežít. So I hope that helps the matter. Doufám, že to pomohlo ohledně této věci. If the ministry has more question on how to handle tithe and more details, we would not speak about that publicly, but more in a private conversation with the leaders. A kdyby to služebnictví mělo nějaké problémy, tak pak bychom už o to finančně, bychom už o tom mluvili osobně více než veřejně. So I hope that was it for the tithe. Takže I received 2 more questions yesterday from Monica. Takže tady to bylo ohledně desátek a dostala jsem další 2 otázky od Moniky včera. Let me go to the... So one is about tithes and one is about board games. Takže jedna otázka je ohledně desátek a jedna je ohledně jakoby stolních her. So the tie, it was commented that we don't see men in this movement wearing ties. I don't understand the question. Magdi, ne desátky, ale kravata, taj ako kravata. Oh, OK.
že nevidíme muže v našem hnutí mít kravaty, nosit kravaty. Krawatte, that's it. That's also the German word. Okay, so, and the question is tie considered to be an adornment for men? Jestli ty kravaty jsou jakoby doplňkem pro ty muže. And the simple answer is yes, it is. Jednoduchá odpověď je ano, je to tak. Jakoby doplněk je myšlený jako zdobenina. The tie is considered to be an adornment for men. Takže ty kravaty, ty se berou jako, že jsou to tím zdobením pro muže. And now we speak about the second point about the tie. A teď mluvíme o té druhé pointě ohledně té kravaty. Back in the time when the women in the movement used to wear skirts. Takže zpět v čase, kde ženy nosily v tomto hnutí ještě sukně. Some women had a profession or were working in a profession. Nějaké ženy měly profesi nebo pracovaly v nějaké profesi. Where there was a dress policy there was a dress policy. A bylo tam, že museli být určitý oblečení v té profesi. And some women at their job had to wear pants. A nějaké ženy v té práci musely nosit kalhoty. For example, when you work on the construction site, například, když pracujete na stavbách, at least it is like that in Germany, you cannot wear a skirt on the construction site. It's unsafe. Aspoň tak to je v Německu, tak nemůžete nosit sukně na stavbách, je to nebezpečné. Or when you're a soldier. A nebo pokud jste vojákem. Or also in the medical field, often pants are required. A nebo také v medikálním stupni, tak tam jsou kalhoty nutné. And there is a difference between your personal preference. Takže je tu rozdíl mezi vaší osobní personální preferencí and the dress code you sometimes have to have at your job. A tím oblečením, které musíte mít v té práci. So when men in the movement today wear a tie, takže když muži dnes v hnutí nosí kravaty, and I mean in their free time, a já tím myslím teďka v jejich volném čase v sobotu, this is a personal preference. Je to osobní preference. The movement does not have a dress policy like that. Hnutí nemá žádný, že toto musíte nosit. We do not have a dress code like certain job functions have. Takže nemáme, co vlastně musíme nosit v tomto hnutí, jako to mají nějaké práce. So men wearing ties would be considered their personal preference. Takže když muži nosí kravaty, tak je to bráno jako jejich osobní preference. And that's different to a dress code at your work. A je to rozdíl oproti tomu, co v práci například musíte nosit. So in some jobs, for example, often office jobs. Takže v nějakých pracích, například v kancelářských pracích. Like in a bank. Sorry? Like in a bank. Nebo jako v bance. Often it's required for men to wear ties. Často muži musí nosit kravaty. So this would be if men would wear a tie at their work. Takže pokud by muži nosili kravaty v jejich práci, because it's a dress code which is required of them. Protože to je oblek, který je nutností, který oni požadují. Then a tie, we consider it to be part of the
the section where it's like a dress code. Takže pak my vlastně kravaty bereme jako část toho, kde vlastně tady to je tou nudností do té práce. But outside of that, we consider it as personal preference. Ale mimo to, my to bereme jako osobní preferenci. So the next question is a question about board games. Další otázka je otázka ohledně her. And that one I find interesting. A tato otázka mě přišla zajímavá. Because we reason that there are board games like this and board games like that. Že my říkáme, že to jsou hry takové a hry takové. There are good board games and there are bad board games. Jsou tu dobré hry a špatné hry a mluví se o takových těch stolních hrách. The bad board games, they don't teach you anything, they make you just stupid. Ty špatné hry vás neučí nic nového, dělají vás jenom hloupými. And the good board games, they encourage your brain function. A ty dobré hry, tak ty vlastně podporují vaše mozkové funkce. They teach you to, or help you to memorize or think logical. Oni vás vlastně učí si vzpomínat na věci, nebo vás učí různé věci. Or představovat si věci. Be creative. Nebo aby vás to dělá vlastně kreativními. And is it not possible that we can play good board games? A je teďka možné, že bychom mohli hrát dobré hry? My opinion on board games is the following. Můj názor na tyto stolní hry je ten následující. My focus is not on good and bad board games. Moje zaměření není na dobré a špatné hry. That with one board game you're become stupid and with the other one you become smart. Že s jednou hrou se stáváte chytrými a s další hloupými. My problem with games is the following. Můj problém s hrami je ten následující. It's something that the Midnight Cry tries to teach us desperately. Je to něco, co nás půlnoční volání snaží se naučit hodně. And we seem to be almost immune to understand what the Midnight Cry message is trying to tell us. A my jsme skoro imunní proti tomu, co nás vlastně půlnoční volání se snaží naučit, nebo se snaží nám říci. God is requiring from us Bůh od nás požaduje, that we stop being nationalistic, racistic, sexistic, and homophobic. Abychom přestali být nacionalistickými, rasistickými, sexistickými a homofobiky. Have you studied in depth nationalism and racism? Studovali jste dohloubky nacionalismus a rasismus? How does it start? How does it work? Jak to začíná? Jak to funguje? The first steps of nationalism and racism is separating into groups. Ty první kroky nacionalismu a rasismu rozděluje vlastně do dvou skupin, do různých skupin. And putting labels on these groups. A dávají značení na ty skupiny. Creating an us and them. Vytváří nás a je. And this, we could call it also polarization. A tady to bychom mohli také nazývat polarizace. This is all the seed of this evilness. Tady to je semeno tady toho všeho zla. And the history shows us that it often ends in genocide. A historie nám ukazuje, že to většinou končí, nevím, co to je genocide. Almost every nation on this planet had this problem. Téměř každá skupina na této planetě měla tento problém. The problem of being nationalistic and racistic. Problém být nacionalisty a rasistmi. And we stand here today in 2021. A my tu stojíme dnes 2021. And we look
back at famous stories a díváme se zpět na známé příběhy and look at Hitler, for example, a můžeme se podívat na Hitlera například and we think of this awful event. a my přemýšlíme nad tou hroznou událostí. The Holocaust, Second World War. Holocaust, druhá světová válka. Holocaust. And if we study history a little bit more, A když budeme studovat historii trochu více, then we see that Stalin wasn't any better, tak pak uvidíme, že Stalin nebyl o moc lepší. or the Portuguese, the French, the Spanish, and the people from Great Britain weren't any better with slavery. Nebo Portugalci, nebo Španělé, nebo lidé z Velké Británie. Oni nebyli o moc lepší ohledně otroctví. That the Americans did the same to the natives. Američané dělali to samé svým nativním lidem. How the Swiss reformers treated Anabaptists. Jak Švýcaři zacházeli s těmi, co nebyli pokřtěni. So we're going deeper into history and we're seeing how nationalism and racism has caused so many suffering in world history. Takže když do toho jdeme, tak vidíme, jak nacionalismus a rasismus podporuje hodně. Can you repeat that? Sorry. In history, we see how racism and nationalism has caused many suffering. Takže v historii vidíme vlastně, jak rasismus a nacionalismus způsobil spoustu utrpení. And East Europe A východní Evropa also has a history of that. Say again, sorry. East Europe has the same history, nationalism and racism. Východní Evropa má stejnou historii. And it's still Nacionalismus a rasismus. A je to stejně, a žije to ještě dnes. So we're looking at history and we find things maybe awful by now. Takže my se díváme na historii a vidíme to hrozné i teď. But we fail to look at our own lives. Takže vidíme, jak to je hrozné, ale my neuspíváme v tom, když se díváme na naše vlastní životy. And how this evil of nationalism and racism starts. A jak zlo nacionalismu a rasismu začíná. And it starts with creating us or me and them or you. A začíná to tím, že vytváříme nás, nebo že to jsou oni a vy. And this is where I find the problem with board games. A toto je, kde já vidím ten problém s těmi hrami. You divide into groups. Kde se rozdělujete do skupin. And you give them color. Blue, green, yellow, red. Dáte jim barvy, modrá, zelená, žlutá, červená. And then you play. A pak hrajete. And everyone wants to win. A všichni chtějí vyhrát. And you have in a small version what later on can cause many more problems. A vy můžete na malém stupni způsobit více problémů. People say we can leave out the competitiveness of things. Lidé říkají, že my můžeme žít bez této soutěživosti. But I'm asking you, what are you teaching your children? Ale já se vás tam, co vy učíte své vlastní děti? You're teaching your children that people can be divided into groups and be named. Vy učíte své lidi, že mohou být rozděleni do skupin a mohou být pojmenovány. And that they can be your enemy because you want to win. A že oni mohou být vašimi nepřáteli, protože vy chcete vyhrát. Same evilness, just in a small version. You're putting the seed in your children when you do these things. Stejná zlost, jenom v jiném slova smyslu, pohledu. Vy dáváte tyto věci na vaše děti. I used to be a passionate soccer player. Já jsem hrávala vášnivě fotbal. It's my favorite thing to do. Byla to moje nejoblíbenější věc v dělání.
This year was the European Championship. Tento rok byl evropský championship. And for a brief moment, I looked at a game. Normally, I don't No. like soccer. I find it boring. Nebo mistrovství světa bylo a teď jsem se podívala zlehka na ten fotbal, nebo v momentě. Normálně se na to nedívám, protože to je nuda. Sorry? It's much more fun to play. A musím říct, že je více stran dá to hrát. But what happens at soccer? Ale co se děje u fotbalu? You have teams, Máte týmy and then there is a logo. a pak tam je logo. And it says, you're Germany, A říká to, vy jste Německo, you're Italy, vy jste Itálie, you're France or whoever played. Francie nebo kdokoliv hraje. And then they compete with each other. A pak oni soutěží spolu navzájem. And the organization of soccer says they want to play fair and friendly. A organizace fotbalu říká, že oni chtějí hrát férově a přátelsky. And sometimes that works. Sometimes. A někdy to funguje, někdy. But I'm asking you, what is the reaction of the fans? Ale já se vás zeptám, jaký jsou reakce těch fanoušků? Do they hear the words play fair, look at it fair, be equal, be nice to each other? Myslíte, že vidí to, že máte hrát férově, buďte féroví, buďte přátelský, buďte na sebe milí? It doesn't work. Nefunguje to. Fans hate each other often. Ty fanoušci se navzájem nesnášejí velice často. You can come and tell me now, yeah, but there are people who are friends and they like different teams. Můžete přijít ke mně a můžete říct si, jo, ale oni jsou přátelé a podporují různé týmy. Then I tell you, look at the whole picture. Pak já vám řeknu, podívejte se na ten celý obraz. Soccer is full of racism, nationalism, and Fotbal je, homophobia, Football and is- sexism, all of it. fotbal je plný rasismu, nacionalismu, homofobie, sexismu, všeho. It's the same essence as with sexism. Je to stejné jako s sexismem. Where does sexism come from? Odkud sexismus přichází? It comes from gender roles. Přichází to od pohlavních rolí. I and you. Já a vy. And it's the same in sports. Nebo já a ty. A je to stejné ve sportech. My team, your team. Můj tým, tvůj tým. And how do you define the teams? A jak vy definujete ty týmy? By putting on a color or a label or anything to recognize the different team. Že se tam dávají barvy nebo nálepky, aby rozpoznali ty týmy. And people might think that I'm too overloaded here. A lidé si myslí, že možná přeháním tady. I would respond, go and study the beginnings of nations who did genocide. A já bych řekla, běžte a studujte ty národy, kteří genocide, nevím, co to je genocide. Study how it all started. Studujte to, jak to všechno začalo. It's starting by dividing in between us and them. Začíná to tím, že to rozdělují mezi nás a je. The same principle. Stejný princip. And I don't think that any of this thinking has any place in God's church. A nemyslím si, že jakékoliv z těchto myšlení nemá místo v církvi. At camp meetings, Na kempových setkáních, especially the ones who were a little bit more international, vlastně hlavně ty, které byly trošku více mezinárodní. what would happen at lunchtime? Co by se stalo u oběda? The Germans would sit with the Germans, Němci by seděli s Němci, the French would sit with the French, Francouzi s Francouzi, the Americans with the Americans, Američané s Američany and so on.
A tak můžeme pokračovat. If we want to truly get nationalism and racism out of our head, this needs to change. Pokud opravdu chceme dostat nacionalismus a racismus z naší hlavy, tak tady to se musí změnit. We cannot see any nationality anymore, gender, My color. nemůžeme vidět, my nemůžeme vidět žádné národnosti, barvu nebo pohlaví. Recently, Tess has given a presentation about swear words. A v blízké době, na nedávné době nám dala prezentaci o sprostých slovech. And she commented that when we use the, well, hopefully not us, but when the N word is being used, it causes a response in us where we're like, whoa. A ona mluví o tom, že když se použije to slovo, tak to u nás vyvolá takovou tu odpověď, kde jsme jakoby wow, like, not, ne wow, like, že to není dobrý. Shock. And then when you use the swear word be, with the be, A když pak použijete to slovo z B, no one seems to have this reaction. zdá se, že nikdo nemá tuto reakci. And it's of the same evilness. A je to ze stejného zla. So why don't we have a reaction to it? Takže proč my nemáme reakci k tomu? I suggest, and that's what Tess suggested back then, Já navrhuji, a to je to, co Tess navrhovala zpět tam, it's because we have not sensitized, we have not made us sensible enough for these issues. je to proto, protože jsme se neudělali dostatečně rozumnými ohledně těchto věcí, znalými. And I'm suggesting that is our problem. A já navrhuji, že to je náš problém. We profess to understand nationalism, racism, sexism, homophobia, My tvrdíme, že my podporujeme nacionalismus, že my rozumíme nacionalismu, sexismu a homofobii, but we tend to only stay within our comfort zone. ale my většinou máme tendenci zůstávat jenom v naší komfortní zóně, Where it doesn't touch our lives too much, kde se to nedotýká našich životů příliš hodně, where we don't have to change in our lives too much. kde my nemusíme měnit naše životy příliš hodně. And then we stop educating ourselves. A pak my přestáváme vzdělávat sebe sami. Because the more we would educate us on these subjects, Protože více a více bychom se vzdělávali ohledně těchto tématů, we would be more sensible towards these things. tak bychom byli více senzibilní k těmto věcem. And suddenly things which we were okay with, we're not okay with anymore. A najednou věci, s kterými jsme byli v pořádku, už v pořádku nejsou více. And often when we're not okay with it, we get either a bad conscience or we have to change something and we're too lazy to change. A najednou, když s tím nejsme v pořádku, tak začínáme být líní, protože musíme změnit něco a jsme líní na to, abychom to změnili. And we do not want to be confronted with in this situation anymore. A my nechceme být, aby nám to bylo předneseno, abychom tomu čelili v této situaci. That's just normal. That's how our brain works. Je to normální, je to, jak náš mozek funguje. Our brain tends to be lazy. Náš mozek má tendenci být líný. So rather than confronting something and being active about it, we rather ignore it. Takže místo toho, abychom... Sorry, can you repeat that? I lost. So instead of confronting something and doing something about it, Takže místo toho, abychom něčemu čelili a dělali něco, we tend to ignore it. máme tendenci to ignorovat. A problem we don't see doesn't exist. Problém, který nevidíme, tak neexistuje. And that's a normal reaction of our brain. A to je normální reakce našeho mozku. But exactly this, we need to break through this. Ale přesně toto, my se musíme dostat skrze toto.
We need to confront our movement and individually with the things which are wrong. Takže my musíme čelit tomu, co je v našem hnutí a individuálně, co je špatné. And we need to make ourselves more sensible. A my musíme se udělat více sensibilními. And this we only get if we educate ourselves, and we get education through knowledge. A tohle je jenom, když my se budeme vzdělávat a získáme to vzdělávání skrze znalosti. And then step by step, our lives change. A pak krok po kroku náš život se mění. And suddenly, from a person who used to love soccer, A najednou od člověka, který miloval fotbal, can watch now 5 minutes of soccer and see the evilness in it. se může teďka podívat na 5 minut fotbalu a vidí to zlo v tom And the inequality. a tu nerovnost. While other people around it say, what is your problem? Ty další lidé kolem říkají, co je tvůj problém. We cannot allow in this movement anymore to see groups. My už nemůžeme dovolit v tomto hnutí, abychom viděli toto. Us and them. Abychom rozdělovali nás a je. So I hope this was clear enough. Doufám, že toto bylo jasné, dostatečně jasné. So we handled the tithe. We handled the tithe. Samina? Yes, please. But there are games when we don't have to be divided, when we work together as a team. There are games when everybody, thinks for themselves, and then, we try to think of some solution or something. At least I think they are very good games and kids love to play it. You have to play something with the kids. Monika říká, že to jsou hry, kde se nemusí lidi rozdělovat do dvou skupin, kde hrajou společně, kde přemýšlí nad věcmi, kde hledají vlastně řešení společně. Ano, Moni, pokračuj. Yeah, I'm just saying, I think there are good games and they are wonderful quality time with children. I don't understand why we shouldn't play it. A že to jsou dobré hry a že to je dobrá kvalita s těmi dětmi toho času, takže nevidí důvod, proč bychom to neměli hrát. So I understand that there are varieties of games. Takže rozumím tomu, že to jsou různé typy her. I spoke about games which divide into groups. Já jsem mluvila o skupinách, o hrách, které rozdělují do skupin. And as far as I'm aware of, maybe not every game, but most games will do that. A jak já z toho všímám, tak ne možná úplně každá hra, ale většina těch her toto dělá. And I spoke about the evilness of separating into different colors, like you take color blue, I take color green. A uvědomuji si, že ve spoustě hrách to rozděluje i, že ty si vemeš modrou, já si vemu zelenou. Or where there are groups. Nebo skupiny. Team A, Team B. Team A, Team B. I spoke about the evenness of these things. I don't know every game on this earth. Mluvím o hrách tohoto typu, o těch zlých hrách. I spoke about the majority of games which seem to firstly be competitive and dividing into groups. Mluvím o těch hrách, zemských hrách, které rozdělují do skupin a jsou soutěživý. Ne. I hope that's more understandable, Monica. Doufám, že to je více pochopitelné, Moniko. Yes, but my original question was if we choose good games, if we can play them with the kids. Ale moje otázka je, zda si můžeme vybrat ty dobré hry, zda můžeme hrát s těmi dětmi. That's where you would have to define what is a good game. To je, kde ty musíš definovat, co je dobrá hra. And my suggestion is A můj návrh je, we not define so much a good game by you become stupid or you become smart when you play it. Že my moc nedefinujeme hry tím, že nás to dělá chytřejšími nebo hloupějšími. But rather if you're competitive and you're dividing into groups and colors.
Ale That's my spíše, problem. ale spíše, jestli to je soutěživost a jestli se to rozděluje do skupin nebo do barev, to je můj problém. So this is where I'm seeing good and bad games. Toto je, kde já vidím dobré a špatné hry. If the seed of nationalism and racism is sown. Kde je vlastně ten nacionalismus a rasismus. Because when you're nationalistic and racistic, it's just one step to be sexistic and homophobe. Protože pokud jste nacionalistik a rasista, tak pak už je jenom krok k tomu, abyste byli sexista a homofobik. And a child learns to see in colors and in groups, and it grows up. A jde to do barev a skupin a pak to jenom roste. And then comes a nationalistic movement like we have today. A pak nacionalistické hnutí, jako máme dnes. And they start to divide the nation in groups and colors. A oni začnou rozdělovat národy do barev a skupin. It will be easier for them to follow this method. Tak bude pak jednodušší pro ně následovat tuto metodu. I think we're just at the beginning to understand how much we are entrenched, our cultures are entrenched in these wrong principles and how much we have to clean up. A myslím si, že začínáme porozumět tomu, jak jsme zakořeněni v tady těch věcech, naše národy a tak. A my musíme porozumět tomu, jak to vyčistit. Does it make sense? Dává to smysl? Yes. Okay, we have 10 minutes. I'm not sure if there's if someone wants to comment. I have another follow-up question. I almost think that it's maybe a bit too small of a time to start another big question. Takže máme 10 minut zbývajících a radši bych spíše, aby jsme, jestli máte někdo nějaké otázky a chcete říct si k tomu, co jsme rozebírali, myslím si, že to není dostatečný čas k tomu, abychom začali nové téma, novou otázku. What do you think? Co myslíte? Does anyone have a question? Má někdo otázku? Okay, so one last thought. Takže ještě jedna poslední myšlenka. And there's a question where it says, how do we know that the Republic should end in 2019? A je tu otázka, která se ptá, jak víme, že republika skončí 2019? 2019? What does it mean? Co to znamená? What should we have seen? Co bychom měli vidět? Nebo co jsme měli So, vidět? America ending as a republic encompasses several subjects. Takže Amerika, can you repeat it? Sorry. 2019, America not ending as a republic has multiple studies. To, že Amerika nevstupuje v roce 2019, tak to je vícero studií. One is from the study of the revolutions. Jedna je ze studia revoluce. We see that 2019 is like this end of a republic, beginning of a dictatorship. My vidíme, že rok 2019 je ten konec republiky, začátek diktátorského vztahu. So I assume that this is where the question comes from. Takže já hádám, že toto je, odkud vlastně ta otázka vzniká, přichází. Because here in 2019, in the study, we see that often the
democracy dies and a dictator stands up. Takže tady to končí a vidíme, že vlastně ten demokratický vztah končí a diktátorství povstává. In order to understand it, I suggest that we need to understand what the USA is in its lamb form. K tomu, abychom tomu porozuměli, tak musíme pochopit to, co je Amerika v té formě jehněte a draka. The lamb form of America is that Ta forma jehněte is that America thinks or acts in a multilateral fashion, že myslí v multilaterálním slova smyslu and is supporting the rights of minorities or the vulnerable. a podporuje práva těch menšin a těch, kteří jsou zranitelnými. The dragon form of America is the opposite. A forma toho draka je ten opak. America in its dragon form speaks unilateral. A ta forma toho draka, tak ona mluví jakoby unilaterálně. And is disregarding the rights of minorities. A vlastně bere ty práva těch menšin. And the next thing we need to understand is Další věc, které musíme porozumět, the progressive line. ta progresivní linie. 2019 is just a step towards Daniel 11 verse 21. What year, sorry, 2019 2019 jenom krok k tomu Danieli 11:40. So we could draw it this way. Takže my bychom to mohli namalovat tímto způsobem. 2016, 2019, 2021. 2016, 2019, 2021 a nedělní zákon. 2014. 2014. I put this in apprenticeships. A dám tady to do závorek, nebo do značení. The progressive line teaches us that these are just steps in a process which find here its peak. Takže tady ta progresivní linie nás učí, že to jsou jenom kroky k tady tomu. So the study of the revolutions in 2019 just mark one step towards this highlight here. Takže vlastně ta revoluce v roce 2019 zaznačuje pouze ten jeden krok, který jde k tomu zvýraznění. It is progressive. Je to progresivní. And the problem is that we want to have an event which we can see, hear, and it's definite. A problém je, že chceme vidět událost, kterou můžeme vidět, slyšet a je definitivní. But I suggest that this is not what we're getting. Ale já navrhuji, že toto není to, co my dostáváme. Ellen White mentions that the Sunday law will be formed in darkness. Ellen Whiteová navrhuje, že nedělní zákon bude formován v temnotě. So I suggest that the darkness is not that it's done behind closed doors in secretiveness. Takže já navrhuji, že ta temnota není, že to je uděláno za dveřmi v tajemství, jakoby v tajnosti. That it's secret to God's people because God's people look the wrong way. Ale je to tajemstvím pro boží lid, protože boží lid se dívá špatným směrem. They expect something which will not come. Oni očekávají něco, co nepřijde. And that's why it's hidden or secret from them. A to je, proč je to schované nebo tajemné. Just like back then with the fall of Babylon.
or the fall of the Assyrian Empire. Pro ně. A stejně tak, jako je ten pád toho Babylon nebo Asyrské říše, just like with the upcoming of the Roman Empire and the destruction of Jerusalem. Jak obcházeli římskou říši a zničení Jeruzaléma. It's always the same. Je to vždy to stejné. God's people interpret the Bible or God's word in a wrong way. Boží lid vysvětluje tu Bibli špatným způsobem. Based on that interpretation, they expect something. Oni nerozumí té interpretaci, oni they what? Expect something. Oni očekávají něco, thank you. And they look for signs that their expectations are being met. A oni hledají vlastně ty znamení, kde aby to jejich očekávání bylo splněno. But these expectations will not come true. Ale tyto očekávání se nestanou. So we need to go to the root. Takže musíme jít k tomu kořeni. And we need to interpretation of God's word. A my musíme jít ke správné interpretaci Božího slova. Correct our views on what we're expecting. Napravit naše pohledy toho, co my očekáváme. And I'm suggesting that we have not seen this process here because we were expecting the wrong things. Já chci navrhnout, že my nevidíme tento proces tady, protože my očekáváme špatné věci. So when we look and where do we look for our expectations? Takže kam my se díváme na naše očekávání? This study here, the lamb and the dragon, toto studium tady, toho jehněte a draka, they give us the measuring line to know what to expect. Oni nám dávají takovou tu měřící linii toho, co my máme očekávat. America will not overnight put out the Sunday law. Amerika nevydá ten jakoby nedělní zákon přes noc. That's the foolish, childish thinking. Je to špatné dětské přemýšlení. It's progressive. Je to progresivní. So we as the students of prophecy, takže my jako studenti proroctví, we need to look at this entire process. My se musíme na to podívat v tom celém procesu. And because we have seen this process, a protože my jsme viděli tento proces, we can predict this process. Tak my můžeme předvídat tento proces. That's how scientists work. To je, jak vlastně vědci fungují. So 2019, we need to understand, is just one step in a process. Takže v roce 2019 musíme porozumět pouze jednomu kroku v tom procesu. The full fall of the United States, the shipwreck, will be at the son-in-law. Ten celý pád, to ztroskotání bude při nedělním zákonu. And what do we need to look out for? A na co se musíme podívat? America, does America depict the sentiment of unilateralism? Má Amerika ten sentiment toho unilateralismu? And how does it react or how does it handle minorities? A jak reaguje, anebo jak zvládá ty menšiny? 2014 was the turning point. 2014 byl ten bod obratu. Mitch McConnell in the legislation. Mitch McConnell v legislativě. The revolution of the Republic Party by Steve Sessions and Steve Bannon. Miller and Sessions and Bannon. Sorry, I always get the names mixed up. How did it start? Sorry. So the revolution of the Republican Party. Ta revoluce republikánské strany.
by Bannon, Miller, and Session. Bylo to tím Bannonem, Millerem a Sessionem. The Supreme Court Ten nejvyšší soud Burwell versus Hobby Lobby. What was the first? That's a court case. Burwell versus Hobby Lobby. Purple versus Hobby Lobby. So these three things are a turning point in 2014. Takže tyto tři věci jsou tím obratným bodem v tom roce 2014. America is starting to change. Amerika se začíná měnit. It's setting the path for the son-in-law. Nastavuje to tu cestu k tomu nedělnímu zákonu, na ten nedělní zákon. 2019 is just a further step. 2019 jenom následující krok. So when you want to know 2019, Takže když chcete vědět o roce 2019, go online. běžte online. I can actually send you the link because I saved the website. Můžu vám poslat ten link, protože já jsem si uložila tu stránku. Trump administration and human rights. Trumpova demonstrace a lidská práva. It shows you all Občanská the práva. Aha. 2017, 18, 19, 20. Ukáže vám tu všechny ty roky 2017, 18, 19 It a gives you 16. all the things what Trump has done. Ukazuje to všechno, co Trump vlastně udělal. All the attacks on human rights, Všechny ty texty na lidská práva. even 2021. 2021. It gives you all the justices, justices, the Dává people vám to who are in the courts. OK. Dává vám to všechny ty lidi, ty soudci, co jsou u soudu. Ty soudci. And what Trump did in the court case, in the courts, sorry, how he changed the courts. A Trumpa, jak vlastně on změnil ty soudy. So what happened 2019? I'm saying it's just one step in a bigger process. Takže co se stalo v roce 2019? Já říkám, že je to jenom jeden krok v tom procesu. What's this process? Co je tento proces? Slowly taking step by step down the rights of minorities. Pomalu se bere ten krok po kroku těch práv těch menšin. Setting up conservative justices in courts so that continue. Nastavuje to konzervativní ospravedlnění při těch soudech. Because the courts are essential to interpret the law. Protože ty soudy jsou vlastně interpretují ten zákon. Thank you. And conservatives like to interpret the constitution by thus saith the constitution. A ty konzervatisty se snaží tu ústavu vysvětlit tím způsobem, že říkají tohle řekla ústava. Look at the polarization of America in 2019, 1 year before the election. Podívejte se na polarizaci v Americe v roce 2019. One year before. 1 year before the election. Jeden rok před těmi volbami. America is a divided country which will not heal anymore. Amerika je rozdělená země, která už se dále neuzdraví. And look how unilateral it's starting to think. A podívejte se na to, jak unilaterálně se začíná ona myslet. Ellen White says the Sunday law will be demanded by its people. A Ellen Whiteová říká, že nedělní zákon bude udělán s těmi lidmi. Look what is happening to the people in America. How do they think? Podívejte se na to, co dělají lidé v Americe, jak oni myslí. And how they think, they will vote. Ale jak oni myslí, tak tím způsobem oni budou volit.
more and more people start to think unilateral in America. Více a více lidí začíná mluvit unilaterálně v Americe. And that is the dragon. A to je ten drak. So 2019 is just one step in this process. Do not expect a big event like 9/11. Takže 2019 je jenom jeden krok v tom celém aspektu, v tom procesu. Takže neočekávejte, don't expect what, sorry? Do not expect a big event like 9/11. Neočekávejte velkou událost, jako je 9/11. Look for the little drops which Podívejte se na ty malé kapy, které vlastně naplňují tu sklenici. Putting out policy against minorities. Dejte ty věci, dívejte se na ty věci, které jsou proti těm menšinám. I gave you the website for that. A dala jsem vám stránku na toto. Look how more conservative judges came to the courts. Podívejte se na to, jak konzervativní soudci přichází k těm soudům. Look how the people were polarized and start to think more unilateral. Podívejte se na to, jak ty lidé byli polarizované a jak začali myslet unilaterálně. This is where you see America dying in its lamb-like form. To je, kde vidíte, jak Amerika umírá v té formě jehněte. I hope this answers the question. Doufám, že to zodpovědělo tu otázku. Okay, I think our time is up. Dobrá, myslím si, že náš čas skončil. I will pray for closing. Takže se pomodlíme nakonec. Dear Father in heaven, we thank you that we can be together again and study. Náš nebeský Otče, děkujeme, že spolu můžeme být znova a studovat společně. Lord, the world is turning and time is running. Pane, svět se otáčí a čas utíká. And your people are in a crisis. A tvoji lidé jsou v krizi. Every one of us is experienced the time of trouble. Všichni z nás si zažili čas soužení. Lord, I ask you to help us. Pane, ptám se tě, aby si nám pomohla. That we not lose sight of the North Star, which is guiding us. Abychom nestratili naši severní hvězdu, která nás vede. Let us believe in the lines and hold fast to these lines. Pomož nám věřit v linie a nechat se jimi vést. May we not be afraid that these lines confront our lives. Abychom neměli strach, že tyto linie čelíme v našem životě. And require from us change. A my voláme o změnu. Lord, this is the biggest problems of your people. Pane, toto je velký problém tvých lidí, tvého lidu. That we do not want to change. Že my se nechceme změnit. We're comfortable in our Laodicean condition. My jsme pohodlní v naší laodicejské pozici. But it's time to come out of this. Ale je čas vyjít z tohoto. May you be with everyone individually. Ať si s námi všemi individuálně. And maybe fully embrace the midnight cry message. Aby si plně do nás skvělé půlnoční volání. And may we enjoy this journey of learning and unlearning. Abychom si užili tuto cestu učení. In Jesus' name, I thank you for all of this. Ježíšově jméně děkuji za toto všechno. Amen. Amen. Amen.